Dámy a pánové, Loud nám otevřeli skvěle. První pentakill světového šampionátu máme za sebou a kdo ví, třeba nás čeká druhý. Jo, je to tak a tahle první hra bohužel byla samozřejmě skvělá a mohli jsme se natknout pro Loud. Depresivní pro nás ze strany té game, protože bavili jsme se o tom úpadku Vietnamu. No tak tahle první hra jenom potvrzuje to, o čem jsme se bavili, protože tohle byla hra šampiona, byla to hra jedničky. Opravdu nevypadalo to dobře. Já jsem tady aspoň se snažil trochu manifestovat tu 2-1, ale po téhle hře mám velký obavy, že tady můžou game hodně rychle vylítnout s silnýma Loudama, kteří vypadají výborně. Jo, jak říkám, kdybych šel papírově a podle těch svých očekávání k Loud jasně favorizuju, a tím to zvládli skvěle. Ta druhá hra se pořád myslím, že byla lepší pro game, protože jako ten botlane incident by se nemusel opakovat a je to přesně ta jedna situace, kdy že jo, jsou smrti na lince a jsou smrti na lince. To, když se pojádám na tu první hru, tak jak třeba umřel Robo za toho Renska na ten dive, tak vlastně jak moc nevadilo. Jasný, on ztratil nějaký XP, ale naplatil zpátky, pak byl teda pod tlakem, ztrácel nějaký CSK, ale mohl relativně tu jedna viničku uhrát a dostat se zpátky do hry. To, jak ale v jaké pozici umřela botlinka týmu GEM a jak byla nastavená vlna, tak to je úplná tragédie. To tam nejde jenom o ten kill, že jo? To, že Rakan si dal kill, no absolutně nikoho nezajímalo, ale tam Slider ztratil tolik expu do early game a samozřejmě i goldu, ale hlavně ty expy jsou ještě o to důležitější, když jsi na lence a nemůžeš si ani opřít o ty levely, když nemáš ten nákup. A to byla naprostá tragédie, takže tentokrát GEM si musí pohlídat aspoň tuhle jednu věc, jako neumřít na některé z linek, specificky na té botle, když budeme vyspat z té minulé mapy, když by pak ta vlna byla v tragické pozici. Jako tohle se nesmí znovu opakovat, pokud ano, tak víme, co se stane. A já doufám, že GEM to najdou líp a že tam nebude, nebo že nebudou opět takhle expůznutí na základě jedné velké chyby. Jo, já jsem tomhle s tebou. Já už opravdu chci vyrovnanou sérii. To vlně nedostaneš, ale jako lepší hru. Lepší hru, protože tohle GEM mají navíc určitě. No, pořád je možnost, že by se třeba Levi mohl nějak urvat. Mimochodem čtvrtý zápas, nebo když vezmeme celkově ten patch z kvalifikační sérii, tak už zápas číslo 7 a zatím jsme úplně neviděli tu kombinaci s Syndra Lee Sin, kterou já třeba očekávám, že by se mohla objevovat. Vlastně Lee Sinové většinou tak nějak chodí do banu, když tam toho moc nezbyde, ale v rámci světového šampionátu ta priorita je pořád na Maokai. Pořád na tyhle čempy. Rel, to dneska poprvé úplně. Jo, Rel dispozici i třeba ten Rumble, kdyby ho znovu game chtěli hrát do top line. Robota má stále svého Renska. Olaf držený zatím v permabanu je i Niko, teda Tynouns je nezahraje Niko tentokrát. A dnes na first pick, to je adaptace. Tam šli na modrou stranu a nenechají tenhle silný pick. Robovi, co Robo teďka? Kdo to vymyslí na druhou stranu? Protože Robo je plně, který má rád hodně agresivní hru, ale co ten Rambo? Pořád se může přizpůsobit Kenen. Týmu týmu. Já myslím, ten Kenen, jestli něco takovýho budou, no, to úplně hledat. To bych asi úplně počítal. Garen. To by byla ludka, ne? Tak když už hraješ jako Olafa, tak sedí to tam, no. Je to prostě ten Adamu. Hraješ Olafa, hraješ Renektona, hraješ no, tak hraješ Daria a Garena, to jsou podobný čempion. Pak máš kompletní, nějaký Osinjira i Lao, to mňamka. Takový banger champion, top lane champion pool, to mám hrozně rád. Jo, hraje vůbec někdo Osinjira, kromě Lupra, který už dal retire pár let zpátky. Tak Osinjira hráči, jo, Osinjira. Myslím jako v kompetu, protože my máme hráče, kteří hrají Olaf, hrají Daria a podobně. Pěkně si říká, a Bobista. Jo, to je pravda. Bobista byl asi poslední hráč na Syndžerovi, kterého si pamatuju. To už taky bude nějaká doba. No, tohle je příjemnější. Mentálně pro GAM mají silnou Rel, která pořád může být flexpickem, ale nejspíš ji očekáváme do botlane. Mají teď Kaisu pro sebe. Pro Slaydra zase, ale Loud mají Zaya Rakan a jakmile uděláš jeden přešlap, tak Loud to můžou výborně vytrestat. Jo, tak to tak a doufáme, že tady GEM najdou víc komfortu v té botlince. Protože jsme si teda prohodili Marksmeny. Loud měli preferenci na tu zaustavka, nevím, když tam byla třeba úplně. Právě jsi mohl nabídnout tu Kaisu pro Ruda, což mě trochu překvapilo, ale vesměs
jak teďka týmy, nebo když jdeme zase podle těch žebříčků meta marksmenů, Kajsa je tím nejsilnějším marksmenem. Začíná týmu defaultně, když je všechno open, blokuješ záju, teda já jsem řekl Kajsa, blokuješ záju a jsi velice spokojený, hodně flexibilní pick, ale samozřejmě tu Kajsu se musí jen zlobit, ten out tentokrát na Oriáně, takže si trochu prohazujeme picky mezi oběma strana, mezi oběma, oběma týmy. Co ten Jarvan? Kajsa Renek tentokrát u Gem, ale zája Oriano tentokrát vůlal. To bude nějaký OK Rumble Ball, no, dává smysl, měl by přijít možná ještě Jarvamba. Pořád Robo může rád něco jako Orna do téhle kompozice a hledat tam tu ultimátku. Taky se nabízí ten Kennen, kdyby se chtěl navázat na nějaký kombo. Ale Anna Viktora. Jo, trochu specifický pick, to jsou jako dva top mid lane tři pro Kateo, nebo na něco, na čem se hodně prezentoval během playoff. A těch midařů už tam přímě moc nezbývá. Je to tak, kontrolmágové jsou ven, že jo, kdybychom se koukali na další kontrolmágy, tak je to Azir. Ahry Azir. Jo, Ahry, tak to už je trochu jízotaj utility, že jo, nebo už není úplně kontrolmág, to už jdeme víc do takového, že jo. Playmakera, nebo Asasina částečně, to se samozřejmě dá nazvat do něj způsoby. Dej Lee tam Sin, toho Lee Sina. To bych já určitě rád viděl. Ven, takže tahle jednoduchá volba tam úplně není. Krok by klidně znovu mohl hrát Vega, že jo? A nakonec se doba se nevytáhne další karíčka. Já jsem se počítal tím Cassante pickem, když už tam nemůžeš podovat toho Rumbla nebo Jaxe. Tak Rob byl zase tak jako bláznivý půl, když jako bláznivý hráč to je, tak ten půl úplně tak šílený není. Že jenom Cassante, který se v té metě stále drží. Skrz opakováné. Lísy na hry a agresivní hra od Gam. Je tam furt Sejuani, pro kterou nejspíš můžeš jít. Okay. To je ta hry. Nebo Nocturne Open. Nebo Nocturne, OK. Je to to. Jsem Gerius asi. Ty jsi byl s ním v šatně, ne? Game. No, máš tam nějaký, já jsem si to psal. Máš tam nějaký štěnice, máš napichlý. Jestli náhodou jako nepěknou Lee Sina z hry, abych to tady mohl říct pro naše všechny fanoušky. Ne, tak tady asi ono toho zas tolik nezbylo. A možná dostaneme odpověď na to, jestli i ty světový týmy chtějí hrát Ivernea, a odpověď je, že ne, ten Nocturne se tam prostě nabízí. Jo, let's go, Nocturne je loknutej proti Levi'ovi, nikoliv pro něj, ale Levi na Lee Sinovi, to je taky velice ikonická postava pro junglera a pro teď už legendu ikonu vietnamského regionu, PCS. A Cap teda znovu draft, který je sympatický, je to trochu méně do toho teamfightu orientovaný, to je teďka trochu víc na straně Loudu, ale Gem se hodně koukají, aby se udělali během toho gameplay. Star early game, naprosto stěžení, já jsem hodně kritizoval Gem za tu early game v té první hře, hlavně směrem do té botlane, protože ostatní linky vlastně to zvládali docela dobře, Kia je tam jednou teda nepřečetl ten gank, ale jinak ta hra se nejvíc otevřá na botu, takže Slater a Palette musí dát step up. To je jako povinnost pro to, aby Gem tady byli schopni aspoň jako zahrát si League of Legends proti Loudu, což úplně neplatilo tu první mapu. A zajímavý picky rozhodně, teda velký lákadlo v té mid jungle dvojici a Levi se může předvíst na Lee Sinovi. Já na to já jsem mega těším. Je to ten Lee Sin pro Levi, asi jeho s tím Nocturnem, s těmi agresivními picky, jeden z nejlepších championů, kterého Levi historicky pilotoval. Máš Renska, máš Ahry, máš Rel, máš tedy jak skákat dopředu a to celý může fantasticky doplnit Kajsa. Na druhé straně draft taky, samozřejmě velmi dobrý. Cassante, Nocturne, Oriana, která je momentálně, nebo měla by být, úplně tím nejsilnějším midlanerem. Co jsme mohli vidět, tak zatím Oriana poměrně doručuje. Je taky v týmech, který prohrávají, ale vlastně jako neviděli jsme nějak extrémně panečnutou Orianu. Většinou ta Oriana prohraje na to, jakým stavu je celkově ta hra, ale lane phase vypadá fakt neskutečně dobře. Je to tak, že druhá mapa a šance pro Gem si napravit ten nepodařený vstup do série, zatímco Loud by to mohli dotáhnout. No, poměrně jako rychlým stylu, pokud je tahle hra bude podobně přesvědčivá dominantní. Jarujeme jungle. Kuječko je bol, ty nonce. Takhle malý pokusy Robo položovat do na blue buff, to byl ten důvod. Ale pohybu, nonce úplně nekoukali po killech, ale takhle jenom mají vizi.
Náneme junglera. To GM ti zatím nedropl žádnou deep bardu do jungle, týmu laut, takže tak máme co lepší. Rychlej zase průlet runama. Docela klasika, dva ultimate huntery tam máme pro GM, pro Katio a pro Slider. Ale jinak opravdu nic nás tady nepřekvapuje. Krok na release tempo. Ještě myslím, že teda nevídáme to jednotko na moc často, ale to release tempo bude určitě tou neoblíbení. Nehledě na výsledek, který, i když bych si přál ten třetí zápas, tak to asi jedno. Chci vidět tu starou, dobrou, pověstnou Gigabyte Marines hru. Máš Lee Sina, máš Ahri, máš draft na to, aby to tak vypadalo. A je úplně jedno, jestli vyhraješ nebo ne, samozřejmě ne hráčům, ale chtěl bych vidět, aby se do toho GAM dostali. Tady z tohohle pohledu, protože opravdu už jsme se o tom bavili. Vietnam dlouho nebyl součástí international eventu, zůstaly mu ty dva sloty na světovém šampionátu, ale tyhle MSI byly tragický. Tam se GAM vůbec nechytli, ještě po boku DFM. A kdyby to pokračovalo i na světovém šampionátu, tak by to rozhodně pro tenhle region byla velká tragédie. Mm-hmm. Jo, už na botu hrál taky hodně příjemná do Rakana, se týká těch engage supportů. Mm-hmm. Tak to platí vlastně asi určitě těch engage supportů. Jsou v ní mít převahu na tom startu. Že tady GAM drží klid, už jen nehrnou do nějaké 2v2, přehnané. A jenom prostě hrajou standardní push, snaží se trochu zounit ruka, aby neměl úplně všechny miniony. Takže fajn. Kiaja se otročil za to plane, ale ta byla není úplně dobře nastakovaná, takže tam je Robo v poměrně dobré pozici. Pěkně ho na medu od Katio. Neustálý trade. Po Lulu 6 to bude trochu zajímavější matchup, až tam Ahri bude mít Spirit Rush. Orianna Shockwave. Ale celkově, vždycky výhoda Ahri do Orianny byla v tom, že tu Shockwave horko těžko najdeš. Katy vždycky to může jako nějak vytrikat, obehrát a bude to potřeba vidět. Poté šese i samozřejmě se spoluprácí od junglera, Levi, co se zapojí do nějaké akce, to potřebují GM. Pěkný doč. No jo, ten Moonspeed z toho Ečka tak akorát stačí, aby byl Stagnant Tendrance. Pěkná práce od Slidera. No a najednou o poznání lepší nastavení botlane pro Gigabyte Marines. Nebo pro GAM eSport. Nově, Levi se pouští do Kroka. Jestli někdo ví, jak by měl fungovat Lee Sin a Nocturne matchup, tak je to Levi a Krok musí do flashe. Palet tu byl mnohem rychleji než botlinka týmu Lau, která se úplně nemohla připojit. A tedy první malé vítězství pro vietnamský region. Mm-hmm. Jo, tak trochu je škoda, že Tynones měl push na midline a byl by tam rychleji. Jinak si myslím, že Palet mohl flashovat a jít do toho trebuše. Leda, že byl out, protože měl to pořád, pořád by to bylo trochu desky. Takhle GAM zahrál na jistotu, takže i takhle se mě to líbí. Zvlášť s tím pohybem z midu ty nonce, tak tady asi nemohli dál pokračovat a ví, že Krok má svůj flash. Nocturne, že jo, když už jde N, hlavně po šestce, tak chtěl jít někam z ulti a bude bez flashe, tak tam není úplně jako možnost jít zpátky. A jít ven, tady pressure na topu, ale Robo se ho nestratil moc minionu, takže vlastně hraje ten matchup. Teď Kiaja musí být trošku obezřetnější, vzhledem k tomu, že poslední kemp, který Krokovi zbýval, nebo ne poslední, on už se spavnul znovu, tak jsou golemové. Což by znamenalo, že se Krok může podívat na to plane, ta jedna vardička tam je a ta v tuhle chvíli Kroka spatří. Kiaja šel ještě pro to jedno kvěčka, musí do flashe, tam nebyl dice, pouze slice. A spálený flash z Renekta. To bylo hodně navíc, to byla skutečná chyba. Kiai. Že robot vytrestá s tím junglerem. A ne, že by tako ta absence flashu byla nějak jako extrémně zásadní v té jedné V1, spíš když přijde nějaký gang scénář. Ale jo, furt Renekton flash není úplně to nejvíc huge v early game. Víme celkově jí levely, ale nějaký velký deficit se nám nezačínají tvořit. Jako tu minulou mapu. Docela vede Tynou, tam je to asi tak nejvíc. Se koukám z jedničky, protože na něho se pušuje vlna. A má ještě dřív šestku. Je to možný. To je nice. Je tam nakupnul z šepta, takže je trochu lepší reset pro midlanera. Laudu. A klidná early game. Já myslím, že to bude jako ticho před bouří. Jestli se do toho jako za chvilku opřeme. Ale třeba to je nějaký deficit, jo. A tím GAM tlačí trochu víc na ta lane phase, než
Hlavně se daří ta botlane, ta předchozí hra, nechci říct, že není úplně reflekovatelná, ale je to hra, kterou třeba z 5 zápasů mezi těmihle celky uvidíme jednou max dvakrát. Takový rozdíl je opravdu kolem té 8. minuty nevídáme. A tohle Gamu sedí něco lépe očividně. První drak pro ně, může se opřít o svoji botlinku. A hrá to koordinovaný League of Legends. Čekáš na level 6 pro Katyho, ten už tam ale je. A teď je taky potřeba, aby ta kombinace Lee Sin a Harry začaly běhat po mapě a začaly brát i výhody. Protože vyrovnaná hra je sice fajn, ale Lee Sin a Harry chtějí zápas snowballovat. Je to fajn, Robo ztrací přes půlku svých životů. Máš nějaký poťák, ale je docela nepříznivá situace, toto play na laudu. Musí úplně pouštět tu linku a Kiaja si může s tou vlnou a dělá, co se mu zase, takže si veselé naplánuje, kdy půjde do báze, kdy třeba pušne, aby položil nějakou vezi a hlavně, aby se připravil na Heralda. Protože jo, program by byl super, jako ještě nějaký kill, že jo, a ten first blood, ale jistota je vždycky kompletně po těch objektivech, protože je to místo, kde můžeš garantovaně vytvořit ten play, ten fight, když se cítíš na to, že jsi silnější a víš, že to můžeš hrát, tak tam bude Herald za půl minuty. Máš Renska, máš Ahry, Krokovi ten flaštíny nebo Heralda a Paranoju má taky, ale pořád Gem, 3v3 do topside i třeba s rotací týho supporta by byla fajn, chycený Kia pod věží, tohle a není dobrý, paranoja. Obří chyba. Skvěl Robo využívá svého A je to přesně na toho Heralda. Midlane je by the way taky dům, protože Katy začal Corruption Potionem, nemá jediný stack. Na druhé straně je Chapter. A tohle, možná by to na Mi Sports nemohli ani hrát skrze tu Ahry na medu. Ty jsi opravdu byl hrozně pozadu na celý nákup. Teď už tam Lost Chapter je, ale to stejné nemůžeme říct o neutrálním objektivu Heraldovi. Jen to zkouší, by to mohli Secret Refenej. Heralt má půlku. A Gam to musí dropnout. Trácíš hodně robotu. Kia je běžel nejprve k tomu Hralovi s tím Renskem, nemá teleport, pak se nakonec vrací do botline. Plá teda pro Ruta, Gam sami začal na toho Heralda a nakonec si ho odnesou. Tak to je fajn. Že to byla teda trochu oklikou, na botu Kia má Dominus, ale stejně bude zouněn, protože nemá tady má celkem 3 hráče. Chci to sebrat po tou věží, má on to volno clearne s Dominusem, jo, mine. To dobrý, ještě stun na Rakana. Tady není vlna, ale si ho zatím zvládá přežít. Dobře, tohle bylo hodně na limity. Root si nakonec odnáší kill, ale jejich oponenti to budou zkoušet na druhé straně mapy. Robo nemá all out, má pouze svůj flash. Aby mělo být jednoduchý, ale Levi to tankuje dlouho. Robo je stále naživu. Druhý kolečko na Roba. Ten pořád může vyflashovat, až přechází a Robo je stále naživu, co ty plazmas taky. To už by mělo být a nakonec to teda Levi sebere, ale že to trvalo. O, tak tohle byl tak nejvíc cut dive, to jsem jako viděl z poslední dobu. Levi netrefil RQ, že? Což je vždycky takový bolestivý moment pro Lee Sin hráče nebo pro někoho, kdo zná Lee Sina a chtí ten play, protože tam si garantuješ trefení, to se tak vyjevu. To se dívá úplně nepodařilo, aspoň Gem teda nespanikařili. Nemusel požít ani jeden flash, i když ten dive byl teda trochu jako skafta, tak lehce spackaný. Slider na Aninej seal sem, Mac by tam prošel, je tam i charm, Týrka vytržený, ale heal stačí, aby se z toho slider dostával. Dobrý call, ty nemusí pálit svůj flash a pořád je to zpomalený reset. A Gem teďka budou ztrácet vlnu na midlane, protože to musí pokrýt Katy. Až je to chvilku bude trvat, než je vyčistí vlnu, že nemůže ani napořit na mid, aby takhle zvládl dvě lane. Zaraz. A teda už se nám to trochu rozjelo, po té pomalší early game, ten Owns, plátík. Cloud v lehkým vedení, ale Gem mají Heralda a mají prvního draka, takže už velký zlepšení oproti předchozí mapě. Je tam zlepšení, ale pořád mi přijde, že ta delší strana provazu je na straně brazilského celku, že Laut opravdu tahají to tu větší čas. A je tam i nějaký ten scaling, že máš Orianu, ty nemusíš se tolik spěchat jako třeba trojice Renekton, Lee Sin a Ahry. Nechci říct, že by Lee Sin nebo potom třeba nemohl kopat svoje oponenty, nebo že by Renekton nějak extrémně upadal. Ale za mě vietnamský celek bych chtěl hrát trošku víc proaktivně.
A i když je to lepší a jsou tam nějaký proaktivní pleje, tak Loud jako zatím vypadají úplně v klidu, že vlastně jako Loud jsou v pozici, ze které je to více než ratelný. Určitě. Je to vlastně těžce vyrovnaná hra a Loud nejsou pod nějakým tlakem, což jim s touhle kompozicí vyhovuje. To prostě ne. Loud opravdu nemají kam spěchat a taky se podle toho prezentují. Je velice správně. Ani ten play jim vychází hrozně fajn. Nic neflipují, zbytečně. To je to dobrý, od nich z tohohle Drakea. To by bylo huge. Já si myslím, že game budou koukat po tom fightu. Cooldowny jsou připravený. Katy bude muset platit. Fight můžeš kdykoliv otevřít, se ti zachce s těmi šampiony, co máš. Katy ale se můžou není připojit. K dispozici. Tak se resetla, ok. Gam vyhání Loud. A teď oni sami můžou začít třeba hrát na toho Drakea. A nebo na část na Midlane. Ten herald ti umožní hrát draka, i kdybys nechtěl. To nutí instantně reakci u brazilského celku, jakmile Levi Heralda vypustí a taky, že ho vypouští. Toto synchnutí vl na topu. Tenouz by mohl v teorii mít item a portit o něco silnější. Herald chargene, vizi na řece máš. No a Tenouz má Ludens. To může být o hodně silnější Oriana, pokud půjdeme do toho teamfightu. Zase na druhé straně Lee Sin s Gore Drinkem. Double Gore. To je top side game. Otlačená. Pomalý drak zatím. Ještě zatančí, zatímco oba týmy krouží kolem toho objektivu. Nikdo nechce udělat tu chybu. Ještě nechtěl položit. Lau to zkusil jednou, teď to zkouší znovu. A ty už je ale v bázi. Dopadá je naportit a podpořit zbytek svýho týmu. TP do midline. Tak se znovu resetl, je to krok, co se prochází, no, Levál zkouší chytit, Pačman. Pokračuje krok teď bez životu, odkycený ale palet, ten tam ještě chvíli tancuje, ale úplně to obtancovat nezvládá krok, ale umírá tak tež, Robo ještě vytáhne Kiaju, ale ten už něco málo vydrží. Tak jsou to Gami Sports, kteří jsou o něco málo, ale pořád málo úspěšnější. Je to tak, kill padá, ale co z toho, že jo? Jeden kill, ten úplně hru nedělá. Drak je naživu, Loud pušuje Mirou věž, Levi ten play, Flash Arm, Tenouz reaguje hezky. To ten drak, ten tam pořád zůstává, Loud pálí play ze svého midlanera. Ale na Flashe je to velmi vyrovnáno, krok už se bude vracet, ten timer by měli, ale Gami Sports zvládnout. A měli by tedy vést 2-0 na draky. Loud ale nejspíš stíhají tu pozici. Oriana portí zpátky. Drak na 3000. Kiaja nemá úplně nejvíc životu. Slice and Dice do bezpečí, ale Levi. Tam ještě Rutovi a Siosovi zvládl zatopit. Sám ale musí flashnout Robo. Teď na boku. Svůj flash pořád má k dispozici. Drak půjde pro Loud. Gambi ale chtěli alespoň jeden kill naspět. Spider je hodně vytažen, Gam ale nemají nejvíc životů, krok se rozbil, ale rovnou do 4 hráčů a takhle to kroku nepůjde. Root by ještě chtěl pokračovat, ale označený Levi'em. Může jít do 4 hráčů, ale minimálně to zažene Loud. Aby z toho neměli víc, ale teda tohle nevyšlo. Gam zprvu vyhrávají fight, odchází s jedním killem. Na Krokově, jestli se nepletu, ale objekty. Ten získává jednička z Brazílie, Gamero 1000 goldů, což se počítá, nejvíc v jungle teda, je to Levi, který drží tohle vedení a musí s tím dobře naložit, ale Loud drží tu hru pořád ve skvělé pozici. Loud tím, jak na tom byli ještě před tím Drakem, tak milé rádi by vyměnili 1000 goldů za to, aby měli jednoho draka, to si myslím, že je trade, do kterého s radostí půjdeš, otevřený fight, ten byl teda do Kroka. Který flashl ven, tam bylo docela dost času na zareagování, ale pak to Loud pěkně otočili, double play, to teda mohlo jsme to byl tady jeden za jednoho. A nakonec to Loud teda uhráli navzdory ztráty svého junglera. Tam potom GEM hrozně dlouho čarovali s tím, že oni po tomhle fightu mohli vzít rovnou draka. Možná by se jim hodně spálilo volné na midlane, ztratil by si něco z té věže, ale jak GEM chtěli bránit mid, chtěli draka, tak vlastně zapomněli resetnout. Zatímco Loud jenom zapušovali midlane, resetnuli si a pak měli životy navíc. No a tohle byl trošku krok navíc. Jo, krok se to zrovna to tady proběh. Velký skok, spíš rovnou. To je pravda. 4. Třeba se krok přejmenuje na skok. Palete, jo. Palete bych chtěl skočit. Palete tady na té plantě. To se podaří. Je to v klidu. A
Loud tedy... to bylo epizodu 2000. To bylo ale nepřátelský, nebo to byl Levi Soulslike, no? Měl by to být Levi. Rok svůj red buff má taktéž. Hromada napušovaných věží po celé mapě. Tý rednička na botu a medu. Tam už Loud nemají tolik životů, zatímco jdem brzy přijdou. O tý redničku na botlane. Hra pořád poměrně vyrovnaná. Nám tu výhodu mají, ale otázku je, jestli je dostatečný. Jestli tohle je ten silný Lee Sin na Ahri. A teda za mě, Lee Sin byl zatraceně silný v tom fight. Tam Levi koupil hromadu času. To je to tak. Levi umí spíš nemá. Když se dobře uklikáš, tak skilla toho piku se určitě nedá popírat. Chtějí hrát pro tu rejničku, já tam měla brzo padnout, mám malo životu. To nemělo má být Geralda, když tak... nějak obtížný. Kampionový CS. Rozlačí top lane. Proti Renskovi už bude úplně šťastný ten Gauntleta. Jsou tam Steel Cat. Velice tenký Cassante v tohle brzové hře. A začínám mít jako jednu obavu, protože když se podíváme na ten damage profil, týmu GEM, to je skoro full AD. Máš tam Mycena, máš tam Renska, ti hodně investují do AD itemu a staví, že jo, Bruisery. Pak je tam Slider, který má Hail of Blades a jde Stormrazer do Krakenu, nejspíš? Možná Rage Blade. Nebo možná, ok. Já absolutně nemám tušení. Nevím, jak vypadají ty Stormrazer Kaisa buildy, ale... A pak je tam Katy, který má jako Merkle Care of the Sahry. Dobrý odkyt, to měl být mas. Kdo by měl být minus, je to tak, Slider si odnáší kill. Jo, se ještě musí popnout svoji ultimátku a zdrhat pryč. Robo vytáhne Kiaju, ne. Nakonec jenom takhle bezpečně. No, Kaisa to poškození bude mít poměrně dost kombinovaného. Můžeš hrát Kraken, můžeš hrát Navory, můžeš hrát Infinitu. Vím, že to je jenom na tom preferenčním rozhodnutí. Kiaja dobrým flashem, hýbá se Robovi. No a věž na midlane padá, tier 2 je dost nahitovaná. Je to tak, takže dobrá situace, skvělý odkyt. Padá na Ruta. Kde minulou hru byl clean, že jo, ale teďka chybička se vloudila. Ruta se procházel sám po řece. A musíš respektovat tu mobilitu, kterou mají Loud. No, celoval kraba. Když nemělo žádnou vizi do damage jungle a najednou jako game jdu do řeky, jdu si prostýho kraba. A je tam zájel ještě navíc, kraba sice nemáš, ale měnit kraba za kill. Na nevím Marksmanovi. To si myslím, že je to ten Rage Blade. Nabídnou a bude to Rage Blade, dobře, takže to trochu odbolávám, ten to Magic DPS tam bude, ale pořád jako ty Steel Caps, který má třeba Krok nebo Robo, tak ty se určitě podepíšou na té odolnosti, stopa jungle dual loudu, a Rage Blade to teda zachraňuje, to je dobře. A Sai to bude hodně důležitý, protože je ve fajn pozici, má 2-0-1 na Kaize. Minulá hra, to už jako radši nemluvím na téma, ale dobrá, ale teďka se Slider může předvíst. Začínají draka, ten je skoro na půlce životu. No, tohle připravení v řece odpovědět, počkat ještě na ty nounce, ten se blíží, a už jsou v pěti. Vujcíke trefuje si ho se Kiaja, běží do flanku, je tam ale ty nounce, který používá command attack, Krok. Dokonce se rozhodl využít paranoju, to jsou dva hráči vyzounění, ale Kiaja je na to trošku sám, gemberou draka. Ztrácí život svého topaře a palete teď teda udělal. Jeden kruček navíc, Robo je ještě kopnut zpátky a takhle tedy budeme nejspíš skirmish končit. Drak, program a jeden kill naspět pro tým Loud. Otázka, pokud jako Loud nevytřískají něco víc tohle killu. Katy se rozhodl umřít, ztratit drtivou většinu svých životů, spíš umřít. Jo, to byl snadný. To byl snadný pro Loudy. To je pěkný pick. Dva killy máme z toho. Dneska to žrout, ztrácí Drakea. Kolik tam je těch vart, ale od týmu Loud. Tam dobře rozhodl toho Drakea. No to, ale nakonec Loud to nechtěli hrát. Pro tu prvé pětku. A radši si vzali garantovaný odchyt. Od draka přišli. Asi situace, která nás jako zase nějak extra neposouvá v té hře, že jo? Jo, výhoda. Deficit na goldy ten Loud trochu stáhle. I s touhle věží, to už jako udělá něco víc. Teď před chvilkou to bylo zhruba 2000 goldů, teď to je 1000. Skoro celou tier 2 na medu a skoro celou tier 1 na botu. Kdyby jim vyšla jedna malá rotace, takže tam může být zase nějaká ta finanční výhoda.
Jo, jo, na to se chceš zaměřit, určitě. Item je pro oba marksmeny. V jungli teda Levi... Chci říct, že dává úplně na jungle krokovi, ale Levi se daří výborně na Lee Sinovi. Jo, no, Levi hraje super. Jo, vypadá dobře a... Teda změna piku. Pro jeden z ikonických champů. Tím turnem. Padla dobře. Tady jeden pirčů dokonce propadá toho nádal. To si myslím, že není moc typický. Je to většinou Even Shroud, to volíra hráče na jungli, na jungli na supportovi. Ale dokončený, takže jako ale ten Reddy a ten už bude dost. Těch Radiantů asi pár viděl, no, když jsi napřed. Jako, určitě neříkám, jako, že ten neexistoval na real, ale spíše častěji mám v hlavě jako Even Shroud. Takhle mě to jenom lehce zaujalo. Preference. Už jít do midu, to není kvéčko, ale tady je moc daleko. Tady je Levi, chtěl jít pro nějakého inseka. Nenechází ten play. A Loud dál ve farmí na midu, tady trochu aramujeme. Levi trefí kvéčko, ale to úplně nenašel ty. Úplně nevyšlo. Ještě k tomu investoval svůj flank, přichází Root, Kiai jde ale do flanku, Sio se instantně vymazán, Root nemá své summonery a tady Gam začínají demolovat brazilskou jedničku, double kill pro Kiai, Slader se taktéž připojuje a najednou ve 23. minutě Loud ztrácí rovnou čtveřici hráčů a taky ztrácí pozici ve hře, protože Gam můžou zamířit k Baronovi. Obrovský fight, se kterýho Gam odchází extrémně šťastný, na tohle jsme čekali celou dobu, že jo, protože ta hra opravdu byly výměny takových jako spíš menších úderů tam a zpět. A moc daleko jsme se neposouvali, a když Gem měli ten tlak, byli ve tým vedení, jak to nebylo tak přesvědčivě, ale tohle už Gem dává do té dobré pozice. 4000 goldů, který se zvednou zhruba na tu dobrou pětku a nějaký drobný potom. To získáš Barona. Velká paráda. Jo, palet teda, chtěl chytit Seal se, ten dešel ven, takže ten real moment nebá úplně dožila pěkný kick, který to čanknul. A pak Seal, který mezi celým tím týmem, koupí ten charm, ten fight instantně hroutí. A teda Root, který koupil ten charm. Já se tam objevil taky přes půlku mapy, jo, protože tam byla ta super kytička, takže nikdo nečetl, že se tam Renektor najednou spavne uprostřed fightu a ještě potom chytil Roota znovu i potom charmu. Takže výborná sekvence, dobrý uvědomění toho, co tam chtěl Kiaja udělat a skvělý navázání i na ten charm. Tady musím Gem pochválit, výborný team fight z jejich strany. A Gem do toho nakonec dokázali šlápnout o poznání, samozřejmě lepší hra než ta předchozí. A zase narážíme na to, že Loud možná až moc spohodlněli. Tím, jak se chvilku nic nedělo, teď ale Loud najednou zjistili, že taky by asi něco v té hře chtěli najít. To je to tak, Slider taky už s Rage Boydem a skoro na Sharam, ten Magic Damage tam bude. Katrin šel pro Horizon jako druhý. Hodně se mně líbí ten nákup na Magic Resist pro KI, protože pokud chceš nějaký Magic Resist item na Renektona, tak Able Soma Sky je úplně to nejlepší. To si můžeš sebrat, je to hrozně levný, pomáháš tím svým týmu, statuje tam Tuna. Odzvený, wow, je tady Slader. Robo, tohle bylo nádherný. Solo tady najde Slader, teď Loud můžou zdecimovat své soupeře. A ty je hodně mobilní, já tak též, ale tohle úplně zamezí tomu Baronu Nashorovi. Tohle Gem nemůžou už nic najít. No a Baron Nashor zmizí, ztratíš draka, ztratíš nějaký bounties a hra je znovu úplně vyrovnaná. No tak to je hodně smolný. To je hodně smolný. Jak jsme se natkli, že ten fight byl krásný od Gem na midlane, sebrali Barona, vzali věž, máš vůbec všechno, co potřebuješ k tomu, ale aby skvěle robot. Nerudně vyhrál hru, ale pokračoval v tom. Ale přesně, tady musíme hlavně chválit Roba a ten playmaking potenciál Kasana, to je prostě obrovský, nastakuješ Q3. Robo, výborně, Slider teda stál moc blízko, protože Slider jako byl před svým spoluhráči a kdykoliv vidíš, že Kasana tam načaržuje Q3, tak musíš prostě stát dál, ale právě Robo si našel svůj moment. A tady jste měli krásnou prezentaci toho, proč je Kasana pořád asi tím nejlepším tankem do kompetitivu, ten playmaking. Potenciál je obrovský a najít takový moment díky těm displacementům, co má ve svém kitu, to prostě tahle postava může a Robo to na to našel skillovky. Já ho pořád beru jako tank Bruisera, opravdu, že ta kombinace tady Riotu, nebo ta multiclass role tady poměrně vyšla Riotu, že opravdu dělá to trošku něco jiného, než dělají Sejoni, než dělají Ornové, tanky rozhodně seš a Robo
Nebo umí hledat výborné příležitosti. No a teď vlastně se hra zpomalí o dobrý 3 minuty. To je hromadu času, když se bavíme o nějaké přímo peněžní výhodě z barona, ale taky se nám prodlouží ještě o dalších 5 minut, co se týče těch samotných draků. Tady najednou zase laut, i když pořád tečou o 5000, tak můžou čekat na třetí item pro Orianu, třetí item pro Záju, a ty itemy brzo přijdou. Jo, je to tak, laut mají pořád na co spoléhat, co se týká scalingu. A hlavně můžeme porovnat, jak oba týmy pracovali s výhodou, když získali první hru. Samozřejmě ta výhoda byla extrémní, takže zase to porovnání není úplně správný, ale pořád si myslím, že se na tom dá něco najít. Opravdu laut, když vedli, tak kontrolovaně opravdu brali ty objektivy, že jo, a cíleně si takhle vždycky pro něco chodili. Kde měli krásný fight, sebrali barona, a pak prostě se nechají načapat na botu, to je velká škoda. A ten snowball a to využití té dobré pozice, ve které gambili, v tom, co si odnesli barona a Shora, měli powerplay, tak to úplně nepřišlo. No, tady nahání, trochu rozdělený game, ale už se stíhají stáhnout. To teďkon, drak je tam za 3 minuty, baron za minutu a půl. Budeme se takový čekat. Prostoj a čekáme na objektivy. Těm tier 2 na sidelinkách se úplně nedaří dostat. A to je jenom ukázka toho, že laut jsou jako pořád dost silní na to, aby pořád minimálně bránili ty věže. Obrana barona, ta samozřejmě pak možná bude těžší. Gamby ideálně si brzo zvolili nějaký fight. Chytili někoho izolovaný, to jenom pesante. Tyčan a roba. A Gamby dál vytahují vize do té jungle, zatímco laut se jí snaží bránit a pokládat co nejvíc vart a dál čistit. Kapi bude potřebovat hledat jeden reset, ideálně s tím levelem 16. Tam malá otázka, jestli tohle Katy bude stíhat. Jestli tam ještě bude prostor, nebo rovnou z téhle vlny. No a Katy mu chybí jak přesně jeden minion. Ale reset si získá. Třetí item na medu by z toho být neměl. Jenom další komponenty. Skoro celá vojsta. Prolá hry. Ale jenom skoro. Na třech itemech jsou pouze top lanery a pouze marksmeni. A ty bude mít level 16. To je o hodně příjemnější spirit drag. Ten jedenáctkovej. No a 20 vteřin. Poté minuta, pokud se to podaří bránit. A nedej bože, že jenom jeden z týmů sebere draka a potom budeme čekat další. Mm-hmm. No, zase nám pro tohle ta hra. Tohle určitě bude vyrovnanější mapa. Teď tím prvním baronem, ale zase. Ty když provaříš takhle prvního barona, tak ta hra je o 5-6 minut delší. Jo, to a za to si můžou jenom sami game. Líva je hodně silný. Od slidera. Tu dva levely jdou daleko. A celý item. Lee Sin je hodně silný. To je to tak. Levi má dost poškození a má přes 3000 životů. Levi se může dovolovat. Top bočka pro Slidera. Velký nákup. Za půl minuty je tam ten drak. Pořád to ani jeden z týmu nechce udělat tu chybu. Tynouce čekuje. Tynouce je na procházce. Tady je ten kick. Nakonec do Everfrostu, ale kde se vzal? Tu se vzal. Tynouce ztratil životy. Katy ztrácí hrozně moc životu a Katy padá k zemi. Slider nemůže vůbec autoatakovat, až v tuhle chvíli je Slider u svého týmu, ale tohle gun absolutně nevychází. Byl to začátek od Levi, který vypadal sympaticky, ale co z toho, když Loud berou 4-0 a berou barona, otáčí zápas a teď těžce ve svůj prospěch. Hodně bolestivý pro game a jo, Levi si nachází něco na Tenonce a tam nebyl damage. Tenonce Chumnen myslím, že vypnul předtím, že ten Katy netrefil. A sám Lee Sin nebyl schopný domlátit tu Orianu, potom se tam ten noc protočil Shockwave. Líbá se, že prochází na medu, začne na Raptory. On drží a vlnu. Okay, asi je ven z toho fightu, takže dobrý. Líbá kupuje čas pro svůj tým, aby toho laut tolik nezískali. Tohle je fajn, ale momentálně ty GM už zahodili docela tu hru. A potom, co získali Barona, měli jako první, tak druhýho našel a získávají laut i tu soul pointu. Doufám, že dostaneme replay. No, ale to ještě nejpadá dostatečně dobře, je to tak. Jako byl zvlášť nakopnutej Tynouce, ale je nebyl damage. Uvidíme to znovu. Kdy Katy šel s tím charmem, ten nebyl trefený. To bylo teda jako milimetry na ten charm. A pak tam skočil Slider, ale laut tam byly dřív, že jo. Palet nikdy nedostal příležitost. Skočil do fightu a palet měl flash.
Ne, Palet. Tady úplně nebyly dobře game domluvení, jo? Protože kdyby Palet a byl společně se svým top lanerem s KIO, tam vlítli hned, když Oriana byla nakopnutá, tak je to skvělej fight throughout. A oni tam nebyli. Takže ty Nouns jako byl sice mezi dvěma, třemi hráči, ale jeho tým tam byl rychlej a on jen proto Joe Shockwave nedostal CC a byl úplně v klidu. Je škoda, jak hezky to vypadalo ten začátek. Tak to game úplně nedomysleli. Laudu do vedení a začíná mít obavy pro game. To jsou přesně ty teamfighty, my jsme to říkali, ta minulá hra se zvrtla na lane phase, ale kde jsme Loud favorizovali nad týmem GAM, tak to byly ty čistý 5v5. To zkusí. Fighty jsou dobrý, Katy naportil, ale to je pozdě, Kiaja už je prakticky bez životu, nemá dobrou pozici a krok. Tohle výborně spatřil. No a tady se můžeš jenom koukat, teď je momentálně rozpadá tý dvojka na topu. Loud můžou zamířit dál do tvé báze a tohle je Baron Powerplay, který zatím vypadá na 5200. Znovu, po druhé od game, tentokrát Kiaja. Teď je ale krok šíleně daleko, nemá svoji paranoju, to by mohlo být. Slader ale nedává damage, Slader neauto atakuje a v tuhle chvíli je ve stopočce. Kiaja může hodně zatopit robot, vysype Katyho a Slader se rozhodl radši jít mlátit do toho Krysantého. Celý ten teamfight damageuje pouze a pouze Levi. A to je přesně ono, to co říkali anglický analyst desk. Nedaří se týmu GAM hrát se svým marksmanem. Robo je to angle? Si bere triple kill. Robo běží ke kvadře. Pořád by to mohlo být, ale Robo těžký. Hrozně dlouho tankuje. A teď už to úplně nevíde. GAM nakonec tedy prohrávají na to, o čem jsme se několikrát bavili. Ty teamfighty nevychází a je to Brazílie, která postupuje a dá si rematch proti tajvanským PSG. Je to tak, zlepšení do té druhé mapy od GAM, která ještě mlátí 4 hráče, tohle je hratelný. Toho CC je tam hodně, tak dobře, tak já ještě něco z nás zpět získá. Ty timery už jsou příliš krátký. Laut, jo, ten finish. No, ten finish. Jsou to 2 killy, že jo? Nikoho to nezajímá vlastně. Ale co teď? 2 minuty, pak budeme mít dalšího barona. A ten opening prostě nebyl dobrý. Já koukal třeba 3 hodiny na to, koho zastunuje. A nedařilo se mu to. Ale dívej, Slader nedává damage. Nedává damage. Ale z nějaké důvodu Kiaja prostě chaseuje ty Nounce. Slader to měl jako docela těžký nedává v tom fightu. A teď nemůžeš ke svým týmu. Pak jako naběhl ke Krysantemu, to tam nevím proč. To byla jako kakeval Slader. On se snažil pomoci u Medlinerovi, když ten už byl očividně mrtvý a Slader měl hrát se zbytkem týmu, ale tady několik věcí se jako nepodařilo. To ani bych nedokázal, to by bylo jako dlouhý výčet, dlouhý nákupní jako seznam toho, co GAM nezvládli udělat dobře v tomhle fightu, ale nejsou koordinovaní. Ta koordinace tam prostě není. Tak si myslím, že se to dá zhrnout jednoduše. A k tomu jsou tam velký individuální mesplay, který se hráči dopouští. Já tady našel svůj moment, vás ještě ubráníš a naději teda držíš, ale že tahle hra bude hodně těžká. GAM už z té dobré pozice, kterou měli, to už nejsou. Laut jsou zpátky ve hře full time, to už jsme viděli několikrát. Robo má full build, tak mimochodem. To je no, komra, taky má plný životy po prvním kombu. Mimochodem nechci znít jako, že jsem Slader hater. Já spíš jenom chci potrhnout, že GAM neumí hrát kolem svého marksmana. To není čistě Sladerova chyba, tam opravdu Slader neměl vůbec příležitost na to dávat autoataky a o marksmanech už to není. Příležitosti pro marksmeny dělá tým a to se GAM prostě nedaří. Ta synergie z tvojí botlane vypadá hrozně nulově a OK, to, že Katy, Levi a Kiaja umí rád kolem sebe dobré topside, to pořád vídáme v tom zápase, ale potom z nějakého důvodu se to rozdělí na tvojí topside a tvojí botlane, jenomže ne na lane phase, ale ve 30. minutě v late game 5v5 teamfightu. Jo, na tom jen probability grafu. Můžete vidět, jak nám to kleslo a hlavně posledních 6-7 minut všechno, co berou, nebo všechny věci, co padají na mapě, jdou pro Team Loud. Teď jako jo, GAM se byly ty 2 killy a jak říkám, nad tím se můžeme odprknout, to je úplně šumák, to už je pryč. Důležitější je ten drak, který tam bude za 2 vteřinky. Rovou tom, co jak veselé tom se namidlím, že víš, že je moc tanky na to, aby ho někdo z GAMu hrozil tohle full build Krysante, který nemá téměř žádný kula na kvéčku a kastí se hrozně rychle. Levi to zkusí a stíle toho draka. Ale za jakou cenu? A já říkám, že tu největší, protože tohle není 50 vteřinový detimer. Tady Levi
tuhle chvíli možná prohrál hru. Jo, a tu ještě neprohrál, ale padne baron jako konsekvence, a potom jako následek. Jako následek, nemůžeš kontestit barona, že? To je ta nevýhoda, to je cena, kterou platíš za ten play. Škoda, protože Levi byl docela blízko do toho, aby jako malem dešel ven a ještě třeba žil. Já jsem myslel, že má GAčko. A šance tam byla. A ne, jenom GA by se hodil. GA by se hodil, to je play, bohužel tam nebylo. Že Levi padá, aspoň že toho draka má, takže neodchází jenom z prázdno, ale ten samotný drak to nic neznamená. Out teďka měli 100% zajištěný o barona. 3 minuty. Takže ve výsledku tenhle play se nevyplatil. Tady by musel Levi přežít, aby ten skill stál za to. 4,5 itemů pro Ruta, zatímco Slider momentálně nestíhá, to jsou pouze 3 itemy. A momentálně GAM nemají úplně poškození. Levi je zpátky na mapě, padá ti druhý inhibitor a teď budeš doufat. Ty 2,5 minuty. Udržíš nějak ten třetí, toto od se ti spavne to plane. No, a budeš za 4 minuty něco zkoušet hrát, ale jo, hra je dlouhá, 37 minut. Jenom to srovnání, první dvou baronů, kdy GAM mohli mít tu ruku hru ve svých rukou. To bylo plus 200, plus 500, protože jsi to spaskal. A pak ten baron od Loud plus 6000. Obrovský nepoměr. Jo, velká škoda a nedaří se to, když GAM měli tu výhodu. Neproměnili. A zároveň ti šapelí bylo teď už hrozně upadač. Renekton, no, na 4 chytem, jako furt to udělá dost, ale už na to nepostavíš celou hru, jako jsi mohl v té midgame, stejně jako ten Jisen. A hry, spíš jako Sharmu, tuhle chvíli. A Slider nemá ani tu Void Staff, aby se prokousal skrz to velký množství Magic Resistu, který je třeba na Krokovi, i Robovi, i Mavkem. A Robo, ten má chainy určitě na té Kaize. A i když jasný damage profil nakonec mají GAM docela dobře rozložený, tak pořád máš jedno carry. Máš jedno DPS, to je ta Kaiza. Robo jenom tam prdne chainy a jako ta Kaiza hodně štítí v zabíjení tohle. Je tam Zonia pro Slaydra. Paranoia popnutá. A ta momentálně letí na Kiaju. Kiaja jde do kleše, ale toho poškození na Renska už tuhle minutu je příliš. Shutdown pro Ruta. Teď těch 50 vteřin bude pro tým Loud mnohem příjemnějších. Ty Loud měli zvládnout. 3 inhibitory. Může být to nejmenší, ty z tohohle odneseš. 30 vteřin. Konec Loud. Budu ještě portit, ale ty nose dostal přerušeno. To je dobrý kupování času. 20 vteřin. Toho barona, 25 poté v tuhle chvíli na Kiaju. Vlna je tam pouze na midlane. Má šanci. Jeden kanon. Těmi to vlnami. 10 vteřin z barona, 15 do Kiaji. První nexusová věž je v obležení. Levi toho zkouší hledat. Palaté kupuje nějaký čas, ale každý kill se tady přibližuje ke konci. A teď už by to mělo stačit. Loud si dají rematch z PSG a GAM si dají rematch. Movistar R7 a Brazílie. Podle našich předpokladů zvládá. Přesně tak, je to MSI all over again. Znovu uvidíme tyhle souboje. Jen tohle týdne a Loud nakonec, když v té druhé hře se museli víc zapotit a dle něm úplně nevyšla a GAM utíkali, tak Loud nám pak ukázali, že se jejich oponenti dopustí jedné chyby, zahodí tu výhodu, tak Loud budou se zpátky v té hře a pořád i tím, že Loud si nenechali tu hru utíct až moc, tak se dávali do té pozice, že opravdu GAM nesmí chybovat a nesmí pokazit ten Baron powerplay. Jako se stalo, individuální výkon je určitě lepší na straně Loud, a když já jsem aspoň rád, že GAM vypadal lépe tu druhou mapu a že nám předvedli, že pořád Vietnam dokáže hrát zajímavý, atraktivní lolko. Ta týmovost, ta souhra, a ta tam prostě nebyla. Jako ta, opravdu to navigování v těch fightech a někdy ty situace, které mohly být dobrý, ale GAM prostě nebyli schopní je uhrát jako pětice. Společně, tak to byla velká škoda. A jo, Loud tady poslali GAMu jedno Elko. Velká spokojenost. A GAM tady padají dolů z bracketu a utkají se s Arsenem. A my tam uvidíme, který z našich favoritů, u tebe jsou to Loud, u mě PSG, se vyhnou. A za mě vítěz tohohle duelu už by měl být mainstage, protože by se směl vyhnout BDS.
pokud půjdeme podle těch papírových předpokladů, že BDS opravdu doručí, tu skupinu zvládnou. Jo. To je jak druhé skupiny slabší, že? To je toho Bčka. To tam nebo, CFO, ten západní tým. Kteří víme, že jsou určitě slabší než PSG. Mm-hmm. A pokud by Loud porazili PSG, tak je můžeme mít úplně v pohodě. Jako favorita na tajvanskou dvojkou. Takže tam bychom měli mít jasno. Je to tak, nebo jako, že říkáš určitě slabší, mohl bys to taky říct, že jsou skoro stejně silní. Jako. Nebo. Protože jako hráli jsme do 5 her, že jo? Jako, to je pravda. Pořád okay. PSG jako v rámci těch men jsou někde jinde. Ale CFO určitě, i když takhle člověka podle mě to hned nenapadne, tak je to tým, který bych nepodceňoval. Já nepodceňuju, ale myslím si, že pořád PSG jsou trochu silnější. Jo. A sám jsem zvědavý, jestli třeba dostaneme PSG CFO rematch, kdyby PSG šlo z toho prvního seedu, že jo? A CFO třeba z druhého. To se stát může, protože DFM, těm se nepodařila jediná hra na MSI. A tým Wales, tam už asi můžeme říct, že by to opravdu měl být seed 2, s tím, že GEM jsou seed 1 a trošku mě vlastně mrzí, co jsme od GEM dneska viděli. Byly tam nějaký sympatické věci, ale taky šlo na první pohled vidět poměrně hodně problémů a to je ta až moc velká nesynergie mezi tvojí botlane a mezi tvojí topside. Jo, a tady, že dva ve dvojku, zahrál si líp v té lane phase, už se to podařilo, tam jako se dařilo Sliderovi a parťákovi, ale pak ten jeden misstep s tím proti tomu baronu podoplay. Jasný, skvělý play od Roba, ale vždycky často se stává, že ty skvělý playe mají na druhé straně i tu chybu, že jo, kterou spatří ten hráč, který dělá ten play. A tady to byl Slider, který se moc přiblížil ke Santému a neuvědomil se, čeho je prostě ten tank stop lane schopnej, což jako jo, jako tady většina jejich postaviček by nezvládla to, co udělal Santé, ale prostě s tím musíš počítat, že jo, ten Santé tam stojí, takže tam to Slider neuhlídal. A pak i ten jeden insek na Orianu, který se nakonec neproměnil. Je to škoda, no. Tohle mohla být série, která mohla jít do té třetí mapy. Tady ta druhá hra už byla opravdu dobře rozklikaná, rozjetá. Pro Gimek můžete vidět ten goal difference graph. Těch prvních 10 minut bylo opravdu takových vlažných. Tam jsme jako čekali, než se o to týmy dostanou, ale pak tam byl jeden velký fight. Gim nabrali tu výhodu a pak hlavně něco málo po té 20. minutě. Téměř ace, jestli se nepletu, na své oponenty. Získáváš barona. A bylo to krásný, vedl se o pěkných 5-6 tisíc v 25. Měl jsi nějaký drakey, měl jsi kompozici, která v tu chvíli bude fakt zatraceně silná, ale otečně měl úplně ty jeteme, ale GEM to pustili, GEM to nezvládli udržet a jsou to Loud, kteří ve 40. minutě teda to doklikali a zvládli dát outscale a předvíst hlavně lepší týmovou hru a lepší teamfighty. Jo, já jsem velmi spokojený s prvním hracím dnem, i když to bylo rychlý, dostali jsme jenom 4 zápasy z 6, což je vždycky trošku smolný, ale já věřím, že si to potom pořádně doženeme, protože světový šampionát, ten nakombinuje úplně všechny formáty, které existují, budeme mít hromadu BO jedniček a potom budeme mít hromadu BO trojek, o to, kdo bude postupovat do playoffs, o to, kdo třeba bude končit na světovém šampionátu a já věřím, že ty BO trojky už mezi asi východem, ale i mezi západem budou zatraceně zajímavý. Díky moc, že už jste tady dneska s náma byli, ať už koukáte přímo na Hitpoint nebo koukáte přes Peťu, tak vám patří obrovský dík, že si dokážete najít ten čas, ať už jste v práci, ať už jste ve škole a že podporujete české streamery a české komentátory a české vysílání. Jo, je to tak. Díky, bylo to zase fajn a těšíme se na vás zítra opět od 9 hodin celý týden. Je to od 9 jenom v neděli od 5 od rána. To budou ty dvě kvalifikační BO5-ky. To bude síla, takže teďka je to stáváníčko trochu lepší pro nás. V neděli to zase bude ostrý, ale buďte tady s náma a teda zítra v 9 se zase vidíme World.